Z té druhé narozeniny oslavila v kruhu svých nejbližších paní Božena Sohrová z Andělské hory. Je nejstarší obyvatelkou na Bruntálsku. K významnému životnímu jubileu jí přišli poblahopřát také zástupci města. Ať se má kdo o vás postarat, ať se máte dobře na sklonku života, takže přeji všechno nejlepší. Paní Božena Sohrová žije v rodině svého vnuka Stanislava Kubíčíka. Babička se ve svém věku přece už jenom neobejde bez pomoci a tak o ní pečuje vnukova manželka Zuzana. Mám se moc dobře, Zuzanka se o mě stará, jak může jenom. Zuzanka? Protože já už potřebuji velkou opatrnost. Babička je zlatý člověk, hej. Sice bolí ju všecko, ale nechce si stěžovat. Ale já to vidím, že ju bolí. Že tak. Je hrozně pokorný starý člověk, který nikdy nechce se stěžovat. No. Mně se na babičce nejvíc líbí, že nikoho takhle jako neobtěžuje, prostě si nějak nestěžuje, nevybírá si mezi jídlem a no, že je skromná. Babička je na svůj požehnaný věk stále vitální a zajímá se o dění kolem sebe. Vánoce jsou pro ní velkou událostí. Má je spojené s rodinnou pohodou, ne s kupou jídla. Já si nevybírám, já všechno sím. Mně je to jedno, co mě dají, hlavně ty se dajím. Já nejsem vybíravá. V čem spočívá tajemství dlouhověkosti, má starosta Andělské hory jasno. S humornou nadsázkou se o své přesvědčení podělil. No, já bych řekl, že základem je ta naše dobrá pitná voda, která je dosti důležitá. Pokud tu lidi budou pít, tak se budou dožívat těchto věků. A potomci paní Boženy Sohrové by se sotva vešli do velké školní třídy. Mezi ní a jejím nejmladším pravnukem je věkový rozdíl rovných 100 let. Ladislav Olejníček, televize Polar, Andělská hora.